nakonec tam je segra ten tvůj, protože ten mu někam zmizel. A co? Ztrácí okapy. Cože? Ty se ztrácí okapy. Necháš okapa a bezdomovci to okamžitě odvezou do sběru. No tak co tomu říkáte? No ale tady je hnusný. A nevím, jak to převezou teda. Odvoz, že? Jo. Co? Můžeš? Ale chtěl by to, aby, tam, aby s tím někdo tam jel a potom to tam dal zase dohromady na místě. Já jsem měla štětec použený. Štětec? Já ho nemám. Tak. Tady ten žebřík jde taky do prdele, koukám. Kde? Ale víš co, my to uděláme mazaně.